i neformální pečující, my tomu říkáme hmotné zabezpečení neformálních pečujících, to znamená ti, kteří se starají o partnera nebo o děti, které nemohou bez pomoci fungovat. Takže toliko krátce k sociálu. Já už teď tuto chvíli dám prostor vám, tak se ptám, kdo má první otázku a pan předseda bude samozřejmě odpovědět. Já bych měl otázku. Tady. Tak, prosím. Je to zapnutý? Já jsem Petr Janovec z Břidličné, nastěhoval jsem se tam před 6 lety a nemůžu se spokojit s tím, že nyní je za plyn za 1 gigajoule platba ze 400 korun 1500, někde i víc. A další věc je, že vše popisuju na Facebooku Petr Janovec Břidličná a tam dochází k neoprávněnému navyšování podílu vlastníkům na úkor městských bytů, které my sponzorujeme z vlastní kapsy, čímž nám vzniká 40% náklad navíc. Takže 400% zdražení a 40% si kradou starostové navýšením podílových dílů. To je vše. Já se dívám, pojedeme do Břidličné, teď hned po... No já tam nemůžu jít, bo mě by zabili. Mě už 10krát chtěli zabít. Ohledně plynu, prosím